Začínají srpnové prázdninové kobeřické minuty a já vás vítám u sledování. V sobotu 31. července se na beach volejbalovém kurtu v areálu tělovýchovné jednoty Sokol odehrál pátý ročník turnaje smíšených trojic. Turnaje se zúčastnilo 7 týmů a všechny zvolili sestavu se 2 muži a 1 ženou. Přivítali jsme Dolní Benešov, Bolatice, Štěpánkovice, 3 týmy z Opavy a samozřejmě nechyběl tým domácích. Hrálo se systémem každý s každým. Turnaj byl zahájen v 9 hodin a ukončen v 16 hodin odpoledne. Na 3. místě se umístil tým z Bolatic, 2. místo nakonec až kvůli horšímu skóre obsadil domácí tým z Kobeřic, který dokázal porazit všechna družstva s výjimkou Bolatic. Celkovým vítězem turnaje se stal tým Kávičky, který dorazil z Opavy. Děkujeme tímto TJ Sokolu Kobeřice, obci Kobeřice i členům volejbalového oddílu za sponsoring turnaje. Vítězům turnaje srdečně gratulujeme a taktéž děkujeme za účast všem zúčastněným týmům a příští rok se těšíme opět na další ročník tohoto turnaje.
Letní tábor pro děti uspořádala maminka nejen pro své děti již po druhé. Nabídla nejen hlídání a vaření o prázdninách, ale děti se mohly dovědět spoustu zajímavých informací z přírody, zeměpisu nebo literatury. Nápad uspořádat tábor pro své děti a jejich kamarády vymyslela jedna z kobeřických maminek, když chtěla o prázdninách zabavit své tři děti. Ti všichni společnými silami postavili stany na volné louce, kde celý týden spali navzdory deštivému počasí. Program byl pečlivě připraven a děti se každé ráno dozvěděli, co je vlastně čeká. Poznávali přírodu, vzdálené kontinenty, hledali informace. Vyráběli havajské modely nebo čínské klobouky. Ve čtvrtek na ně čekalo překvapení v podobě Vánoc. Ve vzájemné spolupráci s obecní knihovnou se děti zapojili do besedy ze života hmyzu, o tom, jaký je koloběh života v přírodě a co pro ně konkrétně mohou udělat oni sami. Ve středu navštívili sběrný dvůr, kterým je provedl vedoucí dvora Tomáš Drastík. Zajímavé povídání o třídění odpadu a údržbě zeleně vedlo děti k řadě zvídavých otázek. Ve čtvrtek se zapojili do malé dílničky v knihovně a poslední den navštívili komentovanou prohlídku barokního zámku a parku v Kravařích. Televize Polar připravila ve spolupráci s týmem sociálního odboru Moravskoslezského kraje a hlavně s úžasnými pěstouny a jejich dětmi sérii krátkých videí k projektu Dejme dětem rodinu. My pro vás máme připravené další z nich, tentokrát s tématem ústavní péče o děti. Česká republika je poslední středoevropskou zemí, kde je možné umístit děti do 3 let do ústavní péče. Přestože Moravskoslezský kraj preferuje, aby děti zůstaly v rodině, pro mnohé z nich rodiny zatím hledáme a musí tak zůstat v pobytových zařízeních. Dětem, jejichž rodiny se ocitly v krizi, jsou určena zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. Malým dětem a především dětem s vážným zdravotním znevýhodněním slouží dětská centra nebo také dětské domovy pro děti do 3 let. V situaci, kdy je pobyt pro děti v jejich původní rodině nemožný nebo snad nebezpečný, musíme děti na základě rozhodnutí soudu z jejich původní rodiny odejmout. Pokud nenajdeme blízkou osobu v okolí dítěte a nemáme k dispozici ani pěstouny na přechodnou dobu, musíme děti umístit do některého zařízení. Děti přicházejí do pobytových zařízení ve chvíli, kdy ztratili všechny své dosavadní jistoty a bývají ve velkém stresu. Naší snahou je zabezpečit dětem bezpečné prostředí v první řadě a zajistit jim a poskytnout jim lékařskou péči, zdravotní péči, ošetřovatelskou, psychologickou péči. A samozřejmě naší největší snahou je, aby děti v zařízení byly co nejkratší dobu a mohly se navrátit do svých biologických rodin, popřípadě do svých nových náhradních rodin. V Moravskoslezském kraji se podařilo výrazně snížit počet dětí do 3 let, které musí zůstat v pobytových zařízeních. Pěstounů a náhradních rodin bohužel stále není dostatek. Kraj tedy alespoň transformuje pobytová zařízení pro děti a investuje do zlepšení podmínek v dětských domovech. Zejména pro starší děti a sourozenecké skupiny bývá totiž dětský domov jedinou možností, jak jim zajistit stabilní prostředí, klid a bezpečí. Myslím, že v ústavní péči dětem nejvíce chybí dotek. To je
A to je základní potřeba podle mě člověka. A tam, i kdyby se ty sestřičky rozkrájily, tak prostě na to nemají ani čas. Podle mě dětem v dětských domovech nejvíce chybí jedna tvář, jedna náruč, jedna laskyplná maminka, tatínek. Vnímejme ústavní péči jako poslední možnost péče o děti, které nemohou vyrůstat ve vlastní rodině. Podporujme pěstouny a jejich rodiny, protože děti do ústavů prostě nepatří. Července oslavil náš spoluobčan pan Bernard Matuštík z ulice Nádražní 80 let. 5. srpna oslavila 80 let naše spoluobčanka paní Renáta Krautwurstová z ulice Karlové. Ke gratulaci se připojili také zástupci obce a my ještě jednou přejeme hlavně zdraví do dalších let. Kobeřické minuty končí a já vám všem děkuji za pozornost a přeji hezké prázdniny.